asi bych šel níž ještě. Já půjdu. Spider 2 1, řekni, až budeš ve vzduchu. Spider 2 1, snažím se. Já nejdřív se snažím srovnat tu rychlost. Jo, já už tě poznám, máš charakteristický letový styl. Já si myslím. A měli bychom letět aspoň tak 50, aby jsme to trošku stíhali. Těch 40 si myslím, že je málo. A v jaký výšce poletíme? Co nejíž? Na silnici. Co nejíž, jasně, OK. Se bude blbě koukat na mapu, tyjo, když letíš takhle nízko no, při zemi. No, se nekouká na mapu. Já jenom doufám, že poznám to místo, kde zatáčím. Jo, určitě jo. Tam je ten lesík a vlevo je takový kulatý městečko, to si pamatuju. Hele, kolikátou máme? Máme 40. Jo? Potrvá nám to k té odbočce, odhaduju, tak 12-13 minut. Zhruba. To je strašný, 12 minut tímhle letem, ty vole. Je docela zkouška tohle. Jo, jo. Tady bacha, jo, tady teleskop se to trošku rozletí, ten vrtulník. Hele, po levý straně bude potom to vesnička, pak je to teprve ta křižovatka s tím mustíkem. Je, ty vole, chci do tebe narazit. Jsi nějaký pomalej. Jsem. Já jsem ty škrtl ližinama vozem. Jo, v tom je to uháčko taky dobrý, jako je to nerealistický, ale... Jo, no, to chcete... Tak můžeš jezdit po zemi. Můžeš, v DCSku docela dost. Na Mariánách, jak je ta tráva pěkná, tak tam v pohodě úplně. Tam to klouže jak... Na tom písku se to občas zasekne. Tak ono můžeš no. Klouzat i v reálu, že jo? Tam, když máš naloženo, takže... Když jsem zrovna sklouznul. Když to máš naloženo tak, že se to neodlepí, tak prostě no. Kloužeš. To je jak to, no, neznášedle. Takový vzduchovým polštáři. Kontakt, ty vole, to je dobrá zrada tady. To byla, vole, trošku... nečekaná. All station, this is Earthman. Picture still clear. Bych potřeboval místo toho kompasu spíš toho borce z rally. Levá utahuje. 4-5 radar contact, I see two ship in your form. Copy. For your information, you have Dodge 4 flight on your 11 o'clock distance, about 5 nautical. Copy, no joy, 45. Ty vole. To je to nějak stoupá. Kluci, neblbněte, ty vole. No já tady, mám, tady brzdím a do toho mám ještě tady ty a tak. Ty já jdu do prdele, já to nedám. Co jste měli tady zapast ten kopeček? Jo, normálně jsem se zvopotil na zádech. A tohle je ta vesnice? Mhm, to může být, ano. Takže ten lesík zatím, co vidím v zádu, na tom kopci... Chceš slyšet. Tak enjoy. A ten lesík vzadu, ten ještě není on. Mezi nebo nad? Hele, radši nad. Já nevím, kolik tam je prostoru, ale ať tam nenecháme rotor. Co, máš tam prostor? Mám. Já jdu radši trošku, vejš. Děkuji. Já tohleto si věřím celkem. Go ahead. A tohle bylo celkem safe. Tak tam je taková levá, ne? Docela takových 45 stupňů aspoň.
Až budete odbočovat, řekněte nějaký dobrý orientační bod, my jsme vás ztratili z dohledu. Dobře. Pontiac 7-1 na Chevy 60. Picture is still clear. Jo, tady je místa dost. Tohle musí být ten lesík, Braxi. Ne, to ještě není ten lesík. Toto je vpravo... Vpravo na mapě, takže to ještě není on. Dobře. For 12 o'clock, distance 4 miles, friendly for 5 flights, and on distance about 12, you have 4 ship, Dodge 4. To budeme my. Někdo je 4 milové od nás. Mám celkom lagy. Fur po silnici, jo? A já nevidím. Mm-hmm. Jo. Po silnici, jo. RS1 Spider 2, for your information, you have no speed restriction. No speed restriction for them. Můžeme to rozhodnout. Takže můžeme, super. Hasma, this is Dutch 4, target destroyed. Tak, já už si připravím zaměřovat radši. Target 1 and 2. Tyhle, přes něj se tak blbě kouká. Hertzman, Springfield flight, same, no restriction of speed for us. Ano, ano. That's correct, RS and Spider, no restriction speed. Paráda. Hertzman, Spider, give permission to drop fuel tanks. Tak to rozleď, brouku. A na kolik? Kolik ti to dá, tě dojedeš a... My jdeme tak 80. To nás dovede kam potřebujeme, ta silnice? Jo, ne, no, měst, ne. Jakoby, to dovede nás tady do města a z města poletíme nějakých 260. Ale už bychom měli vidět to letiště potom. Jo, no, vidím už. Bogis je neidentifikovatelný. Neidentifikovaný cíl. Ano. Jo, Bogis hostile, anebo... Tyjo, tady lítaj. Mhm. Hele, já trošku přibrzdím. A Jeff, anebo, Jeff, chceš si tam sedat první? Jo, chci si tam sedat první, protože pak vás budu krejt tím miniganem. Dobře, takže já si trošku zbrzdím. Nechám, ať... Když by někdo po tobě šel, abych aspoň ho mohl třeba zaměřit. Dobře. Takže letím trošku víc doleva od toho města na to letiště, že jo? Tam je vidět jo. Kous. Je tam já vidím kous, no, ale to je podle mě na severu toho letiště a potřebujeme na jich spíš. My potřebujeme 260, no. Kolik 260? Dej nějaký 260, tak by, ses měl, tak by ses měl dostat. Ale se letíš moc doprava. Jo, už to stáčím, díky. 4, this is Hertzman. Jever, you are 5 nautical miles north of border. Hertzman, this is RS1. We are about 5 miles from airport. You are clear to proceeding. Kapi. Ale vpravo mezi těma barákama byla střelba, jo? Od těch hangárů, jak je kous, tak tam jsem viděl záblesky. Teď tam padá munice naše. Jo, jo. Super, a tady to vás prosím přes ty soláry. A budem tam. Mhm. Ale začíná se mi to tady skobat. Ale nelegejte si, já zkusím dvě rakety vystřelit, jo? Jestli to mám správně nastavený.
Jo. A Dodge for one, this is Hetman. Kokos tomu přijel přede mě. Aby tě to probralo trošku. You confirm that triple A und... Dobře, tady se srovnám s těma solárama a jdu na přistání, jo? OK. I think is destroyed. Jo. Copy. RS-1 and Spider approaching from the... Tady byla jednotka přímo před náma, tu nám zničili. Čekulové. Hartman, Hartman, this is Dodge 4. We've got one life, triple A. Jako přistáváme traja, oni dva nás kryjí, alebo po jednom? Kopy, mate coordination asi. Je to čistý, tak pojďte všichni tři. Pozatím, ticho. Yeah. Slyšeli jste tu komunikaci? Ne. All station, this is Hertzman, we have two unknown contact. Cihače. Approximately 30 nautical north of your position proceeding west. Píčo, tady dopadly přede mě nějaký ty... Nějaký projektily, koukal jsem na to. Vysazuju, jo? Hertzman, Enfield 2, can you give that 12 in relation to our position? Jo, hele, opatrně, nelítejte tam, někdo tam. Hele, já mám vysazeno, jdu do vzduchu, jo? Nebo nemám chodit? Zůstávám na zemi? It's do vzduchu, budeš znať kruď, ale nechoď moc vysunout. 0-0 distance 3T. Spíš tady směrem jakoby na to, spíš tady směrem na k těm, bych letěl k těm solárům. Tak, já ti vysazuju. Zůstávám ve vzduchu, čekám. A pedál do píči. Jo, nejenom, že řeším. A nelítej tam moc na jich, jo? Jo. Hertz 1 and Field 2, what's the altitude of unknown contact? Oh, tak. Stand by. Bacha na rotor. A je v řiti, rotor. Ok, tak aspoň vysadím. 3000 altitude. Roger that, Enfield 2, copy. Spider 2 1 má mít taky na přistání. Jo. Už jo, Spider 2 2, přistávám. Dodge 4, fly. Rozumím. Runway is clear, few units by the evolution. Kdo si trhnul rotor? Copy. Vint. Ares 1, 3. A vysadil jsi, jo? Ano, vysadil. Jo, super. Suno. Tě nevidím, kde se zobrazuje, vlevo, vpravo. A jo, tady něco běhá okolo vrtulníku. Enfield 2, Bogi, Bra, 350, distance 16. And 23,000. Tak co, už máš vysazíno? Spider 1. Spider 1 teďka dostat. Komu skočím do oného? Yeah, well, they are still over the border. Jeff Hayden, zatím jsem zapravil. Počkej. Možná jo, kdyby mi vysadili pedály, ať mám jistotu. Spider 2 2 ve vzduchu. You are on the border. Máte vysazeno všichni? Spider 2 1 vysazeno. A RS 1 2 taky. Hertzman, this is RS 1, airborne is complete. Ještě mě na hlas. Copy. Hertzman, Spider 2, same. Copy, airfield correction, bogey altitude 2500. Dobrý, my točíme na ten líh, jo? Dobře. Máš představu, jak se tam dostaneme teď, dokážeme najít ten kopeček, kam potřebujeme. A já mám Vinda teď, tak Vinde, navigace. Potřebujeme odsaď k tomu kopci na jich, jak je ta kóta. Když si normální mapu, nebo nějak to prostě najdi. A ještě tak mu možná řekněte, že jsme čtyři, ne? Jo, bogey in our area, present heading 2. Hertzman, this is RS. We are only four. Nemluvíš. Aha, čekaj, jak to? On mluví. On mluví, no, nechom mluvit. Hertzman, copy, receive RLS, only four. OK.
Jo, slyšel, slyšel, slyšel. Jo, pochopil to. Tak, kde jste kdo? My chceme tuhle silnici, je to tak. A jo, dáme ten kopeček, já už ho vidím před náma. To bude já ono. Já mám před sebou jeden vrtulník. Tak, já jsem asi úplně poslední, já... Vyhazuju flaheru, já jsem první. Jo, tak jsem jo. Za tebou, jsem dvojka. Dobře. Dobrý, před náma, tak. Před náma je kopeček, ten by měl být to, co chceme. Asi docela vysoko. To nevadí teďka úplně. Asi. Já jsem se potřeba rozřídnout trošku, víš. Jo. Řekni rychlost, jakou kilo poletíme. Oh, 9-5 kilo, něco takovýho. Hertzman, ACL 2, we're merged, 2 MiG-19s engaging. Ty vole. Copy, copy. Confirm, I have radar contact with both. Poletíme v trailu, asi jo, viď? Jo, určitě. A s nějakým větším odstupem. Dobře, hele, tak já mám letět kde? Na jaké pozici? Druhej. Já druhej, jsem jo? Jo, počkej, tak já odbočím doprava a předletně. O, ne, já jsem vpravo, takže... Doleva, dobře. Já jdu doleva jo. A vyměním se s tebou. Ok. Tak a Jeffe, klidně můžeš trošku zrychlit, ale i když to je, jak chceš, to je jedno. Já se snažím správně rozhodnout, kde mám zatočit. Půjde letět. jo. Vím, že mám letět ještě kousek a pak potřebuju na jich. Tak jedu to tak jako podle nějakého orientačního smyslu trošku. Hertzman, Chevy 61, jsme v prostoru letiště, můžeme začít. Vy nedokážeš najít, kde jsme? Kopět. Haló. Spider. On tady není. Prostě točím jednu 360 doprava za tebe, jo? Jo, koukám. Stand by. Hele, Broxy, tohle to je to město jich, co jsem říkal, že jo, před náma. Vydrž, snažím se zorientovat. Směr máme jihozápad. A někde BR-37, mezi BR-37 a 47 bychom se mali nacházet. Ne, vo vzduchu. No to byly ty od nás, ne? 4 cíle. Jak? Hertzman, NFL 2, we are all over NFL, we request RTV. Say again, call sign. Hertzman, NFL 2, we are requesting RTV, low fuel state. Copy. You are clear. Roger that, NFL 2 is RTV. Ford 5-2, this is Hertzman. 452. Establish cap 5 nautical miles north from the embassy. Have been 5 nautical miles north. 5 nautical north from the embassy. This is the pickup area. Copy. And field 2, this is Hertzman, make refueling as fast as possible. Předí mi tam brava. Takový? Dvojku. Máš ho. Dík. Hertzman, this is RS1, we need information about situation of extraction. I have no information. Copy. Tak na 12. před náma jsou, nahoře. Ano. According to plan, try to extract from the passengers from the embassy and from the palace. Copy. Takže podle plánu, jo? And all station okay. We have picture clear. Počkej, plánu, embassy a máme jedno místo a vy druhý? Embassy a palác. Si nepamatuju, co máme my, jako Spider. Ale ten... Jak chcete, palác bude líp najít, protože u něj stojí ta rádiová věž. Ale já jsem koukal, kde to je, já se trefím. Já mám aj v knýbordě, kdyby dačo. Já taky no. Takže,
Takže pokračujeme tak, jak jsme byli domluvení, že my přistáváme na palácu a vy na ambasádě. Jo. Vy se na cestě zpátky rozbíte s králem, radši se nějaký... nějaký úředníky, jo, ježišmarja. Je to jen napravo od nás, to město, ne? To je ještě daleko. To ještě ne. Tady budou nejdřív malý lesničky předtím. My ještě nejsme, tohle ještě není ten vysoký kopec? Ne. Ne. To jsou ty nižší předtím? Mhm. Ale jsem před chvilku, jak jsme letěli před tu to, na M10 jsem označil tu křižovatku, kde jsme byli před dvěma minutama asi. Dobře. Jo, to je tamhle ten zatím, co? Ten vysoký. To by mohl být možná, no. Kolik máte paliva? Hodně. Na desítce. Enemy konvoj Motorhead Road. Kapi. Half of this column is destroyed. Contented column is destroyed. Halovic. Tam je pěkná mlha v tom údolí, to je hezký. Aha. Ale tady po pravé ruce máme první vesničku. Jasně. No já letím na tu špičku toho kopce tamhle. Jo. Maria, mě se vypl ten motor. Hertzman and Field 2 requesting a Dev 8 for the tak, autorotace. AF. Vypředí motor. Jsem mrtvej. Jo, normálně mi to začalo to. For hotel normálně, jak bych to přehrál, ale to jsme neletěli rychle. Nevím, co tohle. A nesundal tě někdo třeba? Heading 071 distance 65. Ale... Hertzman, thank you very much. Stejný, ale když jdeme pomalu. Tak to nahlas tebe, ahoj. Are spider say your heading? North from the border proceeding to the west. A slyším ty, že ty. Možná trošku si sklesej, Jeffes, jsi docela vysoko. No, já jsem chtěl bejt. Jo? Tak jo. Nechci ti do toho kecat, ale... Protože pak nechci stoupat do toho kopce a manévrovat, abych hledal tu přistávací plochu. Chci si to trošku najít a vědět. Dobře. Já se domnívám, že tady dole, takhle nízko by mělo být safe to. Zamítnut, jo. Tohle jsou pořád ty malý vesničky, že jo? To město nevidíme. No já myslím, že... Já si k tobě skočím. Jo, jo, už seš tady. Nemalo by já nevidím, co věš totiž. Napravo, ne? Napravo už to je to město asi, ano. Ano, napravo. Třetí hodina, Jeffe. Druhá, třetí hodina. Dobře. Dodge 4, are you able jo, jasně, už to vidím. A nebo víš co, já si skočím možná spíš Forestovi, aby ho navigoval na to druhé místo. Třeba. Přesně to jsem chtěl, no protože já najdu prdlajs. Okej. Okay, Hetman, this is Dodge 4, we are low fuel. No, tady mám Danny All. Copy, prosím, jo. For refueling. Má. Dodge 4 flat. Snad se to povedlo. Takže ty teda, Spider, letíš na tu ambasádu, my letíme na věž a kdyby jsi tam nepobral všechno, tak my tam někdo ještě zvrátíme. Ježišmarja, já mám před sebou ten... Vezmetek na rakety. Máš no, dám, koukám. Jak to dám pryč? Ale jste ready, můžeme jít na tu extrakci, já potřeboval byste teďko byli ready. Já jsem ready, trošku sně odletěl teda. Můžeš označit no. Na mapě, kde jsme? Dobrý, no, tak jdem na to. Já s Jeffem jsem to někde. Já vás vidím. Hodně já točím sever na jo. Tu věž, ty teda leď na tu ambasádu, kdyby cokoliv, řekni. Leď za něma zatím. Broxy, jak seš daleko za mnou? Vidím tě, jsem de facto za tebou. Dobrý, tak já si udělám takový trošku oblouk, aby si doletěl. Město můžeš letět přímo. Já jsem u tebe. A jsem rychlej. Město berem zivu, je to tak? Ano. Dobrý. Takže lidi za nima a až uvidím město, tak se zkusím zorientovat. Já už vidím ten vysíláč. Ten jsem já teďka zrovna ztratil. Já už ho vidím.
na kopci, on to takém kopci, kde byl mě, jo? No. Hertzman, this is AS1, we continue to extraction. Já tady mám nahoře takovou, a ty tam nemáš asi jakou páčku. Ale vrtulníky pozor, možná tam máme nějaký flak poblíž toho paláce. Kapi. Takže dej nízko. Mi tam to, dej mi tam piči. Tak tož. Kapi kile. Dík. Slyším. Kile, prosím tě, mohl by si říct, jestli je na západ, na severní straně toho kopce nebo na jižní? Vůbec nevíme zatím. Kapi. Já zatím se snažím zorientovat. Ale a ta... máš? Vidím tě, trojko. Počkej, ten target je na prvej hodině či na 12? No. No, ten palác. Ten byl u té věže, ne? No, jedno máme věže, teraz na druhé hodině. Jo, počkej, tamhle, ten je vpravo, u té druhé pruhované věže. Jo, ano. Dík. Tak. Jo, tamhle, aha, tak jdi trošku doprava, poroste. Tady k těm barákům, jak tam jsou na tom kopci. Tady by to samozřejmě mohlo být, jo. Ne, to je moc, tak na 11 hodinu teď. Já vidím jako nějaký stožár tamhle. Hele, no, je to někde tady, jak jsem já teďka, jak jsem dvojka. Tady někde to je. Jo, já to letím kolem toho, mám to teďka vlevo pod sebou. Ambasáda je taková křižovatka, no. Vidím výstřely. A, vidím střelba. Hej. Jo, střelba jsem viděl, ano. A, už jsem to. To byla červená, ne? Jo. Leťku, vidíš tam ty vysoký, ne, na 12 hodině, to jsou pravo ty baráky. Tak tam zkus. Tam někde to bude, snad. To je na mě? Jo, na foresta. Jo, to je střelba, střelba zleva. Střelba zleva. Ty kokos, to je dobrý. Ty jo, a jo? Zásah? Podpořuju splash? Co? Ještě jeden. Jo. Je tam ještě jeden. Oranžový kouř máme. Veď přímej sever, foreste, teďkon. Přímej sever. Doleva. A díky. Tady je nějaký ten. Podívám do mapy, jestli to je... Nemáme oranžový kouř, my jsme oranžový, jo. Doleva. A vidíme oranžovou. Tam jak padaj, taky doleva. K tomu hořícímu tam, další splash. Pomal. Doleva. A... Kurva, hele, máte tam oranžový kouř, jo, víte o tom? Ano. Ne? Vidíš ho? No, byl, teďka ho máme na 9. Jo, vidím to, super. Okay, já jsem celý. Dokážeš najít to místo toho přistání, Vinde? Snažím se ho najít. Tak to tam posaď. To by malo být při takých troch barákoch. Tomu oranžovýmu mám zkusit? Jo. Když oranžový byl, sledujte mě jenom. Nebyl zelený. A toč já už to vidím. Střelba. Tam ty tři baráčky před námi. Já to vidím. Teď jsem chtěl říct, hejbej s tím něco. Jdej doleva, toč. Jo. Střelba byla zleva, ne? Ne, zprava byla. Zprava? Mně to přišlo, že to lítá zleva. Když jsme to přežili? Lítá to od... Jo, lítá to od tam teď, no. Počkej, jakomu jsem před námi? Česka, vidíš za to? Za náma to lítá, teďka i zelená střelba. Tam je M113 před námi. Nevidím jí. Napravo tejto betonové budovy. To je naše, ne asi? A to nevím, asi. Fú, lítalo to. Náš far. Jak se jmenuje ten? Teraz čo? Voláme cez vysadka, no? Hertzman, this is Spider. Ale, červený kouř, takže bacha. Červený. Teď levou. A pak nalítej od toho oranžového kouře, nalítej moc do... Jo, tam to lítalo. My nemáme zadek asi. Spider 2, orange smoke, nebeze. No, my jsme bez zadné vrtule. Že jo? Ano.
A někdo vám ji ustřelil, nebo jak jste o ní přišli? Asi jo, no. Já jsem přistával čistě, takže nám někdo ustřelil. Kruž tady, takhle, dokud se nezmění ten kous. Lítej na ten západ moc, no. Nějaký hřbitov, no, to je tady. Bolí to tady v té díře, je to zatím aha. Bezpečný. Mně se zdálo, tak Brock si musíš ty tady, no. Jo, já dám teď řešit. Hodně rychlej průlet. Jo. Já teď vidím vrtulník červeného kouře. No, my jsme bez zadního hotelu, nám ustřelili zadní hotel. Jo, a vidím druhý vrtulník západně od červeného kouře. No. Hertzman, this is Spider 2, we see orange smoke on base. A tam mám mes... Flaky, dolů, dolů. Copy, repeat, on which position is smoke? Ale žádná střelba už tady není, ne? Po nás jo, přes... Orange smoke, ale máš tady červený smoke, nemůžeš tady přistávat. Já vím. Já to tady jenom tak rozkuju a... East from ambassade. Od nás přes oranžovej asi 330 jde po nás střelba, no, červená. Kdyby si ho stal v pereči a ta 113 není naše, tak jsem ho mohl smáhnout. Tím rotačakom. On 452 we have two bogey. Para 011 distance 19 2000 feet. No, já vidím střelbu. RS1, this is Hertzman. RS1, we lost one unit. To tam frekvence. Já tam mám killera. Ale jde po mě střelba. 3, 4, 5, distance 2500 feet. Ze zhora z kopce, nevím odkud. Hertzman, this is RS1, we lost one unit. Tak, copy. Červený máme z oranžovýho. Hele, vrtulníky pozor, ze západu jede k ambasádě kolona. Tak běž tam za ten, tak se posunem na jich. Hele. Copy. Confirm Tally 1 or Tally 2? Na jich, doufám, že letím do kvíli. We are in the trail, 2 months nautical between the distance 6. Tak, tam je to údolí, jsem myslel, že se pak vrátíme krásně. Rozumím. Udolím nahoru, jako orientační. Copy, clear to engage. And Chevy flight, this is Hertzman. For your information, we have two bogies north of your position distance 8. Jo, ale my jsme tady západně od ambasády zastavili kolonu, teďka se ji snažíme rozebrat. Že by to bylo ono, to co po nás šlo. Jo, to by mohlo být ono, aby se... Dobrý, tam naladím. Řekl, Forrester bych řekl break, tak budeš točit pravou, jo? Rozumím, pravou. Střelba, vidím tam pozemní střelbu po někom. Asi po těch letadlech. Co střelili po nás. Letíme na sever. Teď? No. Ne, teď letíme na východ. Tak to vem pravou zatáčkou zase do údolíčka, počkáme asi někde. Jo. Aha, ty nemáš seřízený kompas. Dodge flight, no, mám, ale ne u tebe, ne u kopilota. Jo, takhle, jasně. Protože tam mě to je na hovno. Koukám, že se ti nepodařilo dát pryč ten za mě. Jo, už se ho sklopil. Jo, dá. Ale je tam pořád červený kouř asi, ne? Není tam žádný teď už právě. My máme červený teda furt. Na ambasádě. Hertzman, this is RS1. Berry extraction. And Ford 52, this is Hertzman. Já vidím střelba. Já jsem mluvil na killer, ale mi to přepnul. Navigation assistance to the home plate? Aha, mně se to nepřepíná. No, zaklíčím, potom. Přepíná, už to máš přeplý. Hele, vypnul se kouř, bude možná změna barvy. Jo, já vidím, že jsem pořád na 36.5.0. Nebo spíš došel a zapálí další. Ne, já vidím, že jsi na 2.4.0. Jo, teďka. Ne. Vidíš tam na to? To je zrovna ne. Já udělám levou.
nevidím žádný smoke nikde. Rozumím. Ale já už nevidím ani žádnou střelbu. Hertzman, this is RS1, we waiting for smoke signal. Před náma tam visí. Vidíš vrtulník na 12, vidíš jedna. A mě neslyší. A čtyřku. Jako něco jsem tam viděl prolítat, ale vrtulník nevidím. Já mluvím na killera určitě. Ne, je tam 2-4-0. Ale mě to bliká na tý 3-6-5-0, když mačkám jako track. Ale my tam pořád rozebíráme kolonu teď západně bliká... od ambasády. Jo. Teď svítí 3-6-5-0, ale když vysíláš na 2-4-0, tak já to vidím, že na ní vysíláš. To je divný, že bávo se mnou nemluví. Zkus ještě jednou vysílat. Zkus to přepnout a pak vysílat. Aha. Ne. Ne, mě to bliká ukrát. All station, this is Hertzman. Já jsem se to musel přímo na Sarose. Airfield Kentucky. Nie, airfield is blue, but we don't have information about the fuel status. For no information, we have approaching Charlie 130 from the west. Hele, já zkusím udělat tady průlet, jak když bych chtěl přistát, ale na vyšší rychlosti. Kopřem. Hertzman, this is RS1. Go ahead for the Hertzman. Cowboy 1. Ty vole, tam nějak hodně kouře. To jsou ty 2.19, čo skláhli. Střelba nebyla, ne? Tak já tam přistanu. Copy for information, we have picture clear. Tu se ho zeptat, toho dává. Jestli to mě to nepolovně nefunguje nějak. Pickup area is in the progress. Doprava trošku. Pickup area is in the progress. Jestli chci přistát, prostě teda, nebo kdo to říkal? Já ne, já to neříkám. Já. Hertzman, this is RS1, new copy. Co jsi říkal? Lima Lima Tango Romeo 03, slow level transition. Víčo, nemáš rozstřílený rádio? Ne. No to bych, ty jako je nějaký divný, vole, víč, jak jsem s tím mluvil čtyřikrát už. Ale? Zkus na něj. Počkej, já taky přistávám. Hele, co říkal, že můžeme přistát v cílových oblastech? Já nevím právě. Já jsem tady zkoušel průlet, žádná střelba nebyla. Jo, já zkusím Hertzmana. A all station, this is Hertzman again. Situation on the airfield Kentucky. Airfield is suitable for the landing, but we don't have any more information about the view. Hertzman, this is Spider, do you know the situation around embassy? Trošku doleva. Ještě a tam, co tam je, ambasáda. Nikoho nemůžu. Ne, tady nikdo není totiž. Ne, tady nikdo není, no. Hertzman, this is Spider. Go ahead. It's a situation about around embassy stable. Embassy is unknown for me. We have no enemy aircraft in the air, so you can proceed in your mission. Okay. Tak já to kolem ambasády, teďka jsme tam Chevy Flight zničil kolonu západně od ambasády, nic jiného tam teď nevidíme. Já z toho bojáčka, jak zalez do té M113. Ne. Tak ale tam. To byl úleva. Akorát teda Chevy Flight už je skoro bez munice a začínám docházet i palivo. A jako doufám, že to zkusím do Dunaj v desítku se podívat. Přes tu vykopávku jako zkusím zase, tak asi to nás budou střílet. Hertzman, check the situation over stable area. Musíš přistát tady, kde máš přistát, ty jsi stál trošku blbě, uvidíme, jo, že jo, jo. Okay. Tady bude nějaká prašná cesta, tak budeš točit doprava, podélní. Potom, zatím až. Tady jak je ta prašná, tak doprava potom. Tady je zeď a zatím nic nestřílí, jo. Kam na to, no.
ale... Nemám to... Ale střelba, střelba. RS1, this is Hertzman. This is Hertzman. Antrofire. A mě neslyší, zkus to... Neslyší? Ne. Zelená střelba byla. Hertzman, RS1-2? Go ahead. Vidíš? We are at Pelis. Hele, tak tady počkej, jsem koukal na mapu. A tady podle ty silnice, když půjdeš doprava, nějak nízko, aby nadal jsem... We are at Pelis and nobody here. Repeat again. Počkej. We land at Pelis and nobody here. Doprava, doprava, na tu prašnou, tady. Palaces propadly evakuated. A musíme letět moc vysoko. Doleva, doleva, to je ten prašný tady. Jo, ale ono se sune, nespadnou. Tady jak je ten... Roger. Být, tak musíme se tam toho počkat. Plin, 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 plin. Stand by. Bacha, tady všude střelba kolem nás, jo. Tým ješitě, pomalu. Leď doprava nízko. Ale rychle. Padají sem nějaký minomety. Ještě a podél té prašní cesty tak nepovede povede doprava na ten kopec. Myslím, no tak on fakt slyší jenom mě. No, je to úplně degešácký. Ty vole. Tak, a leď. Doprava, doprava. Vejš, doprava, no a doprava, to je ta druhá prava. Až tam za tu zatáčku to někde. Ne. Bacha na to. Doprava, jsou. Leď. Proč doprava? No protože ta střelba jde zleva. Zleva jde střelba? Ano. A... Teda aspoň já jsem ji viděl zleva. New pop-up contact. North from the bullseye distance about... Se snažím letět. 35 now. Takže to za tou není zase to tady úplně. Jo. Měle někam k tomu kopci doleva, na co máme na 10. hodině a tam počkáme. Tak půl kilometru to bude minimálně. No já bych teďka letěl spíš přímo do toho... No. No tak jste levou tím pádem. Jo. Ale já nevím, jak říká, že tam jsou tady dráty třeba... mezi tím asi, jo, co? No, ta byla tam úplně zleva, jak jsme stáli, přistátý. Nejsou. Hertzman. Aha. Tak, did you receive information on two bogies? Před náma dopady, munice. Přímo na 12. Tady. Asi. Neviděl jsem. Znova. You have, the jo, vidím, vidím. Tam je nějaký ten barák, ten tam pokračuje nějaký vozidlo, tam je konvoj, toč pravou, toč pravou, toč pravou, toč pravou. Ještě rovně. And Chevy Fly, this is Hertzman. Ještě rovně, snažím se zorit toho, to je pro mělo stačí. To je pro kluky, no, pro kilo. Jo, počkej, jo, sorry. Jo, tady na tý... Tady jak je ta, ta hranatá budova před náma, vedle se něco nalevo, tak tady přistání. To bude asi ono, okay. Ne. Měl by to po nás, ta zelená. Jo, jo. Jo, je to, je to ono, tady, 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 tady. Tady přistání na ty silnici před náma. Levo, oblej ten kopec, zleva. Pomalu, pomalu, pít. Zleva, jo? Já že bych vzal ten, co jsme... Jo, ale tam je furt střelba, dobrý, tak já opravdu zleva. Ne, my budeme dávat 100% dole, jako. Co ty? Oka. Uf, co se potěl za tebe, tak to... Počkej, F7... Podle mě bychom to měli takhle ve dvou lidsky, vole, tenhle je prdel docela. Jo, hele, jak se naložej ty uprchlíci? Jsme u ambasády. Zase přes menu a výsadkáři, nebo tak nějak tam je popsaný. Ale ne, já... Nemám tady, já tady nemám tu... Už tam taky nebudou. Hertzman... And Chevy flight and RS flight and Spider flight recommended proceed south due to the threat from the north. Hertzman, this is Spider. We are just land near embassy. We see soldiers. No options in menu for load ambassadors. Copy. Proceed to table pickup area. Jo, my taky, pojď. Takže letíme na jich. Takže nahoru a doprava, letíme, předpokládám. Ne, otočíme to o 180 a na jich. Srovnej. Můžeme to mít někde na 10. hodině, podle mě. Jo, takže... Podeste, nahoru a točíme zpátky. Tady vojáček vedle nás. 6, 2,
at Chevy 64, be aware, you have hostile. Já zkusím taky teda F7, jo, mám tady jenom prvního. Takže jdeme na pick-up stable. Zkusím vzlítnout. A já se podívám, kde to od nás je. Měl být tady v tom korytě, když ho budeš sledovat, tak bychom se k tomu měli dostat. Přesně. Dobře. Ale tím údolím tady před náma zase jdu, jak jsme tam předtím kroužili. Jo. Jedna hodina tam někde. Je to prdel takhle, sedět vedle někoho. Je to prdel, no. Akorát se tady potím i za něj. Tak, a teďko nevím. Já zkusím. Kruže, kde je ten ten? Two bogies are overhead palace, just now. Čekej, keyboard. Two bogies nad palácem. Echo boy 1-1, prosit, west. Prostě na konci. Nějaký fléry. Go ahead. Jako ty vidíš fléry nebo co? Ne, negativ, ale jestli prosit nad palázem. Prosit west. Já přemýšlím teď, kde je ten, kde je ten stable. My jsme kousek od něj, asi palác, pravděpodobně. Letěli jste tím údolím na jich, jo? Mě se moc koupat, když byly ty bugies u paláce. No právě, no. Já vím, kde jsme, ale nevím, kam máme letět. My to máme někde tady po levý straně. O, to bude trošku... Přeletíme kopec a podle si myslím, poletíme zase na sever a tam to bude. West, rozumím. Braford North, bogey, 313, distance 1, vy tam je prašní cesty. Jo, a doprava podle té prašní cesty se vede doprava. Tady. Má ty křižovatce doprava, jo? Jo, tady doprava, už se toč. Tady je ten kopec a před náma ty haly, vidíš to vpravo? Vidím. Tak tam je ono. Můžete vyhodit playeru, vy dva? No jestli to umí on, tak jo. Já jako kopilot to nemám nabindovaný. Se doprava dole. Počkej, tady budu mačkat čudlík. Tak jim to napravo. Aha, vyhazujem flary. Ale nemáš doprava. Máš nula. Vidíš to? Tečíš moc na sebe. Vím, kde to je, no já jsem zpomal. Jo, jo, vidím flary, vidím flary. Tečíme u toho. Bacha na výšku. Hertzman, this is... jak se jmenujem? Spider. Hertzman, this is Spider, we landing at stable. Stable. Možná. Možná. Trpí se tam. No, kdyby to šlo si přesednout. Not yet. I see one soldier. Tam ten stable bude... náma, jo? Vlevo, jak jsou ty napojený čtyři budovy, vidíš to? Cowboy, Ogibra, 255, distance. Jo, vidím. A ten betonek přímo před ním a je přistávací plocha. A my se tady mrdláme trošku jižně od toho. Jo. Já vás vidím, můžu vás? Já vám nechám klid, vy jste ale, první. Jo. Nechám klid. Nebudu se vám tam motat. 230, distance 8. Tak mám prostřílený kokpit tady. My taky? My taky, no tady mám díru pod nohama. Jo, ale, orange smoke. Spider 2 VC, orange smoke. Se je kolor? Orange. Copy. Pušuj. VC a Mercedes. Copy. Jo, to jsou oni ty vojáci. And cowboy, Bravo, no, opatrně mrdně vozem. They are attacking the palace probably after attack. Oh, to je skopečka potom na to. A ubrá. Jemer. Nakládáme, jo, nakládáme. Ne, nemůžu, nemám nabídku. Výborně. My nabíráme královskou rodinu nebo ambasádory? Ambasádory. Ale všechny ne, možná, ta královská rodina už... Oni se třeba rozbijou, takže... Jestli máš nabídku, tak vem krále, jsou primárnější. No, už nakládáme ambasádory.
Ty vole, ty běžej. Hele, tak můžu sedat k vám? Jo, jo. Myslím, můžeš. Můžeš. Královská rodina čeká. Ty běžej k vrtulníku. Já tak můžu tady... Oni se zastavili uprostřed běhu. Jo? Aha. Ale tam ne, tam běží zprava, už tam to nasedá, já je vidím. Oni se zastavili uprostřed běhu. Už máme tři. Ne, tam nastupují zprava, to vidím. No, zprava nastoupili už tři, čtyři. Kde to vidíš? No my přistáváme, tak to vidíme. Jo, takhle. Tady běží k tomu, k vrtulníku. No. Jo, tak já vlastně se rozbitý opět, já vidím, že se kousek od vrtulníku pozastaví a stojí tam. No, aha, no, zmizej, tak nějaký desink. Aha. Asi jsou všichni. I'm engaged. To je tak nevím, jestli bych takhle trefil, kdybych ještě u toho pilotoval. A tady mají bunkr nahoře, koukám. Dobrý, jak je nalož? Herzman, this is Spider, we have ambassador on board. Copy, ambassador on board, you are clear to proceed to... Tak pojďte, pojďte, pojďte! Jo, pro Herzmana, Chevy 6-1, pořád jsem tady v Merči, minimálně s jedním MIGem 19. Herzman, this is Spider, and RS, airborne from stable. Copy, copy. At Enfield 2-1, I change my decision, turn left heading 2-2-3, you will help Chevy 6-1. Copy, 2-3. Tak jo. And this is Cowboy, I lost target. Moc se tomu nechce, no. Musím to rozletět nízko asi. You have a single target on your 4 o'clock. Blbý místo na startování s plným vrtulníkem. Jo teda. Aspoň jsem odhodil ty raketnice. Ve, no, to kdyby si je nechal, tak by to byl možná problém, co? Prosím, jo. Present heading and both target turning north, probably they are making guarding. Ambasadoři jak něco váží. Tak ty vážej nejvíc, ty jsou vyžehaný. I got a tally on two targets. No, jak to vypadá se Spiderem? Kluci, jste za náma? Jo. Jo. Takže můžeme letět, jo? Na plný kule. Jo. Ok, I got a tally on 19. Já jsem za 19. Já budu zkoušet markovat, kde jsme, co to znám. Já jsem za to 19. Plný kule bude kolik? Copy, copy. Ale, tak aby nám to topilo, tak 500 pade třeba. Máme. Spider, 30. 130. Jo. Sorry. Go ahead. Your heading to the academy is 061 distance 18 nautical. Picture. 061. Repeat 061 and picture is clear. That's correct. Picture is clear. Heading 060 for you. Congratulations. No, tam doufám, že tam není nic jiného, teda jako. Hartmann, Chevy 64, please provide me vector. Ty, toto se teďka stálo, ne? To je hra. Of course. To byl hra, jo? Jo, jo, to je hra. For asi jo, no, vlastně. 076, distance 58. No, vy budete zůstávat tak, jak jste? Nikam se přistáváme. Jo, vy přistáváte teprve. Jo, jo, přistáváme. And call me on the control frequency. Hele, tak dobrý, tak já dám další. Ne, to dáme, ale, pojď. Ne, ne, já si mi tam nebudu mutat, fakt radši ne. On už je touchdown, že jo? To bys tím akorát. Kolektiv Uber ho. Ale já chci, aby královští přežil. Aby jsme se tam poflákali. No, ty chceš tu celu, co? Mám je vypouštět, jdete na přistání? Vypust je. Vypust, jasně. Vypust je, zůstanu tady sedět, ne?
obolili. Jo to jo, já jenom, aby třeba nenaběhli do rotoru, víš jim, nebo tak. Už je jejich boj, ty si dones. Jo, stojí tady seřazený. Asi nikam nepůjdou radši. Tak řekněte, až budete dole, já mu to dám. Thank you, good job. And for all station RTB, Cowboy 1-2 will land on the Kentucky and Ford. And flight with Dodge 4-1, Dodge 4-4 and Dodge 5-2 make full stop landing on Kentucky Airfield. Tak já jdu odskočit od tebe, aby se podívat, co se mi tam stalo.